Matematika se prolíná celým jeho životem. Přestože se profesor František Kuřina nenarodil v Hradci Králové, město na soutoku Labe a Orlice si postupem let zamiloval. Tak já jsem Jihočech původem, jen z malé vesničky v jižních Čechách. Chodil jsem do gymnázia v Prachaticích, potom jsem studoval v Praze, potom jsem učil v Českém Krumlově, manželka je taky učitelka, učila tam se mnou, potom v Dobrušce a v roce 60 jsem se přihlásil na konkurs na tuto školu, na pedagogický institut, se to tehdy jmenovalo, takže jsem tu už 60 let. Profesor František Kuřina nejen vyučoval, ale dokonce napsal několik knih o matematice a jejím vyučování a několik řad učebnic matematiky. Svým aktivním pedagogickým působením, stejně jako četnými články a přednáškami pro učitele matematiky, si získal řadu příznivců, a to nejen doma, ale také v zahraničí. Knihy o matematice vypovídají také o širokém kulturním a odborném rozhledu profesora Kuřiny. Není divu, protože jeho velkou láskou je literatura, výtvarné umění, architektura a fotografování. No tak od mládí jsem fotografoval. Mám rád literaturu, mám rád výtvarné výchovy, výtvarné umění, ale aktivně jsem jenom fotografoval. V té poslední knižce jsem zařadil takovou část, kterou jsem nazval Můj orbis pictus, a tam jsou fotografie, které se týkají vztahu matematiky a přírody a techniky a takovéhle věci. Profesor Kuřina si město škol a vzdělanosti Hradec Králové oblíbil. Sám je například pilným čtenářem vědecké knihovny. Matematiku profesor Kuřina propaguje v širších souvislostech, především kulturních, a tím ji činí přijatelnou pro řadu studentů, jejich učitelů i nás obyčejných smrtelníků. I v seniorském věku zůstává stále aktivní, dochází na fakultu, neztrácí optimismus, radost ze života, chuť tvořit a předávat své znalosti i zkušenosti dalším lidem. No tak já jednak pořád studuju, pořád píšu a pořád fotografuju, ale to je všecko v podstatě. Mám dobré zázemí, rodinné, manželka mě tedy umřela před 8 lety, ale mám dceru, která se mnou bydlí, mám teda taky, bydlí tam také vnučka a pravnučka, takže takové rodinné zázemí mám a klidně si žiju. Píšu si něco, čtu si něco, fotografuju a tak.